Při příležitosti 40. výročí založení pražských obvodních poraden vítám také naše pamětníky, asi pamětníci nejstarší tady. Vypadá to, že no. Kolegyni Záhorovou. Potom pamětníka dalšího Járu Šturmu. Václava Mertina, který taky se zasloužil vývoj poradenství a zastupuje nás i na vysoké škole. Pana náměstka Štecha, aby nám teda... A další všechny ředitele i neředitele pražských poraden. Paní Lenku Němcovou, která je zástupce podle mého soudu jednoho z nejlaskavějších a nejvíc spolupracujících a nejvíc partnersky se chovajících odborů školství. A to stojí teda za potlesk. Já se ve školství pohybuji opravdu hodně dlouho, už taky, skoro jako ty poradny možná, aktivně od roku 83, kdy jsem začínala jako učitelka, takže tenkrát jsem s poradnami měla samozřejmě také řadu zkušeností. Tenkrát jsme začínali s tou diagnostikou, jestli jsou ty děti DIS, anebo nejsou. Bylo to tenkrát takové novum, protože my jsme se to na škole neučili. A takže jsme jako učitele tenkrát trošku zírali na to, co nám ti psychologové a speciální pedagogové vlastně radí. Tak to byly takové moje krušné začátky tady v té oblasti. No a vzhledem k tomu, že do těch nových sídlišť se stěhovaly převážně mladé rodiny se spoustou malých dětí, ale už i jaksi školsky povinných, tak tam docházelo samozřejmě k tomu, že se tam sešly děti velice nerůznorodé a dneska bychom řekli v podstatě školsky nezralé a nebo i nepřipravené. Ona to mezi tím není úplně rovnítka. No takže tam pak vlastně jsme si všichni, i ty školy, i jako my poradenští, jsme si uvědomili, že by se teda mělo udělat něco, abychom se dostali před ten problém. Ne čekat, až ty děti v té první třídě budou mít nějaké problémy a potažmo nejen děti, ale i rodiče a paní učitelky, ale že bychom se měli dostat nějak představ. Vzpomínám si, když vznikly obvodní poradny, tak nás fakt neměli rádi, protože odbory školství nás dostali na starost, ale nedostali na to ani korunu. Tak to fakt nebyl dobrý start. Nicméně jsme nějakým způsobem začali a když jsem nastoupil, tak tam byly 2 pracovnice na celou Prahu. 3. Pak jsme začali nabírat lidi. Pan doktor Hrabal, myslím si, že razil, snad nebudu připisovat něco, co není úplně pravda, ale on měl takový názor, že nemusíme vždycky do hloubky a pracovat s tím klientem léta, ale že je potřeba pomoct maximum těch, kteří nás potřebují. Takže potom vlastně i ty zájemky, já rozumím tomu, že to byl jako úkol stranický, ale já si myslím, že jemu to trochu, a v tom psychologickém rozměru, ne v tom úředním, ale že mu to úplně nevadilo. Jo, že se to takhle dělalo, protože to postihovalo celou populaci. A kdyby ta psychologie, respektive pedagogika, psychologie, kdyby dokázala pomoct, tak to prostě má nějakou hlavu a patu.